myslí, že já se teďka k těm lidem takhle přiblížím, oni mě budou volit, protože já jsem ten, a já jsem o tom tady mluvil na začátku, já jsem ten spasitel jediný bez chyby. Jako. Ale každý z nás dělá chyby. Ten problém jenom je, že víte, já když za mnou přišli a viděl jsem poprvé 10 milionů na stole, já jsem ani nepochopil, že jsou pro mě za to, abych prodal akcie vodovodu a kanalizací. Protože město Vsetín v té době mělo nejvíc těch akcí. A já, když mě pak došlo, mně to nedošlo ani hned, že to chtějí dát, teď možná divákům prozradím, jaký jsem trouba. Já jsem v té době, když tam v těch 10 večer v té kanceláři mi to, jakoby ten člověk řekl, že to je za to, že to, a že ale město dostane, tak já jsem mu řekl, víte co, ale tady na pokladně nikdo není, aby to převzal, víte. On se strašně smál. Jako oni přinesli 10 milionů. Ano, 10 milionů v tašce. A teda to už na podruhé. Oni první přinesli 5 a když se nic neudělal, tak se omluvili a přinesli 10. Tak třeba ještě přinesou 15. To už nepřinesou, protože já jsem potom zařídil, že jsme, nebo jsem zajistil a schválilo se to na valné hromadě, že nikdo nesmí prodat třetí osobě, aniž by nabídl stávajícím akcionářům. Tím jsme to pojistili a dneska ta společnost je jenom v majetku obcí. A to, že někdo tady z těch vlád kdysi, v 90. letech, byl tak hloupý, že dovolil, aby veřejné statky, které, za které já považuji vodovody, kanalizace, přenosové sítě, většinu zdrojů energetických, plynovody, ropovody, to, že to někdo dokázal prodat, no tak to byl buď hlupák, anebo korupčník. To nemá alternativu. Jo? A nebo možná ještě Lempl, jako který se o to vůbec nestaral. Ale tak to prostě je. A jestli mě jako novému starostovi, který ale už měl 40 let, takže já jsem za sebou už jaksi cosi v životě prošel, tak jsem pochopil, že takové věci by se neměly vůbec obchodovat a prodávat. No a podívejte se, jak to dopadlo. A já samozřejmě nevěřím, že ti lidé, kteří to prodali, tak buď to udělali, protože fakt byli hlupáci a nepatřili na to místo, protože si neuvědomovali, co dělají. A nebo byli korupčníci, ano. No, tady se ptá Stopy. Dobrý večer, je nějaká věc, kterou byste s odstupem času udělal jinak? Ano, například s těmi Romy na Vsetíně.